Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videjka. Ale fakt. Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videjka. Dneska ideme takú tajemnú cestičku domov. Já vám ukážem, jak to tu potom vypadá. Jak můžete vidět. Tak to jdem domů. Tak to takovou cestičku, vole. Sorry za ten prst. Vidíte takovou cestičku. Tam já jdu. Potom půjdu hen tam. Ale já vám to přiblížím. Tam na ten kraj, za tím autem je moc ledu, takže jsem zvědavý, jak se tam dostaneme. No a jdou led, jdem na led. Sokere. Lol, to se nešmíce. To se nešmíce. To není šmíklavý led. Oh shit, tak je, jsem zakrýkel. OK. Toto není nebezpečný let, ani toto. Já vám to ukážu. Vidíte, toto je let, ano? To je let. To je let. Takže tak. A jedu. Job. Ne, nejedu. Sorry za toto. Vágy. Jo, to si pamatuju ještě tu starou kvalitu videí. Byla fakt hrozná. A dnešní vlog nebude mít tému. A to je ono. Do prdele. Já jsem se skoro strepal. Au. Sorry, musel jsem. Tak, je to morská krajina. Jdu tam. To je krása. No. Tady tento vchod krásný. Tam já chodím. Takže tak. Ještě jeden záběr. Ještě jeden záběr. Toto. A back. A už jsem vnitř. Jdu hore. Po schodách. To fakt ne. Nebudu zpívat. Ale jdeme hore. Už tam jdeme. OK, bude toto video pro všetko. Doufám, že se vám videjku pošlo, nesmím dát like. Jestli nedajte dislike, sdílejte, odebírajte. Zatím čau.